krásný letní večer a vy si chcete dát něco k pití. Jenže jsou s vámi holky, takže to na pivo úplně není, nějaký drinky se vám nechtějí, já tady pro vás něco mám. Dneska vám totiž ukážu, no, komu to dojde, tak podle této limetky, když já jsem hlavně pivař, tak podle této limetky vám možná mohlo dojít, co to je. Spousta lidí to nezná, já jsem to dodávna taky nevěděl. Tady prosím pěkně koronka. Pivo, které se pije trošku speciálně. Ono totiž to není tak jednoduché, že byste si vzali koronku, otevřeli a pili. Ono to pak chutná jenom jako takovej, řekl bych, nepovedený cider smíchaný s nějakým evropským pivem, nebo že by se to tomu mělo chuťově přiblížit, ale fakt jako moc to nefunguje. Takže tuhle krásnou koronku si vezmeme, k tomu vezmeme limetku a tu limetku musíme prvně nějak připravit, samozřejmě nemůžeme ji tam hodit nebo takhle na to nabodnout, to by asi nebylo úplně ončo. Takže já tady mám připravenou takovouhle mačetu. Tato mačeta patřila tureckému sultánovi, ano, tureckému sultánovi patřila tato mačeta a s tou já tady teďkon takhle rozseknu tu limetku. Oh je, a je na půl. Sice je tamhle na zemi, ale je na půl. No řekněme, že na půlky jsem ve škole asi trošičku chyběl, jo, to není úplně půl a půl, ale já to tady dokrojím, ať to je tak, jak to má být. A uvidíte, jaký bude následný postup. Jestli měl ten sultán takhle tupou, tak to se nedivím, že se Osmanská říše rozpadla, ty vole. Tak, mám ukrojený, nebo spíš vykrojený takovýhle klínek v podstatě, vyříznutý. A teď si potřebujeme otevřít to pivko. Samozřejmě, aby bylo vychlazený, teplý se to nepije. Je to sice mexický, ale ani v Mexiku se nepije teplý pivo. To snad dělá jenom Britové. Každopádně koronka je mexické pivo, světoznámé mexické pivo. Má to, kolik to má, 4,5%. A má to dost netypickou barvu, když se na to podíváte, ukážu vám to. Je to prostě žlutý. Takhle mít barvu piva nemají. Minimálně ne naše dobrý evropský. Ale Mexiko je jiná krajina, jiný kontinent. Zavoní to jako pivo, zavoní to tak podobně jako bráník, ale prostě tou chutí to není ono. No a teďkon teda, když už to máme takhle krásně ready, vezmeme ten buď to pomeranč nebo limetku, má se spíš limetka, ale dá se prej použít i pomeranč, co jsem tak viděl. No já tady mám teda limetku podle správnosti, takže tu limetku takhle vezmete a takhle ji žduchnete dovnitř. Nemáte ji mačkat, aby tam jako nevytejkala zbytečně. Ne, žádný pěnění. Dobrý, já už jsem ready, když ty piva začnou pěnit takhle. Takže takhle ji tam šoupnete dovnitř, no to trošičku napění. A teďkon, pozor pěkně, se možná mohl říct trochu víc dopředu, ale to víčko od ty koronky nezahazujte, to si musíte nechat. Protože vy potom to zase zavřete zpátky. Ne, že byste neměli v plánu to pít a dát to zase do ledničky, to ne. Ale teďkon to takhle otočíme. Otevře to víčko, nevyteče. A ta limetka by měla stoupnout nahoru. Přesně tak, stoupá a neteč, no trochu mi kape, ale to je jedno. Teď jak vyteče, jak to proplave vlastně celé, jak by se to mělo promíchat a udělat to nějaký čachny, machny, nevím. Nejsem Mexičan, asi tomu nerozumím. No, tak teda když už to máme takhle krásně promíchané, otočíme to zase zpátky a ta limetka si udělá zase cestu nahoru, no neudělá, mě se tam šprajcnula. A zase to bude tak trošičku pěnit, tak já to otevřu. Hodnej buď. Fuj, kousek limetky se mi tam dostal, ale jakože velký, nepříjemný. U nás v Česku je teda normální, že pijeme pivo z lahve, ale ve většině západních zemích se to tak nedělá, nevím proč, přijeme to neslušně a tak. Tak si tady po správnosti teda přinesu skleničku, naleju si to, já nevím, jestli to leju vůbec správně podle nich, ale to je jedno, tak nějak to naleju. A ochutnáme, jestli to bude teda dobrý a nebo ne. Já se obávám, že to nebude dobrý ani s tou limetkou, no, ale za zkoušku nic nedáte. Na zdravíčko, já doufám, že pijete, no, třeba aspoň něco lepšího než já. Užijte si to. Někomu to třeba bude chutnat. To je prostě mexický pivo, to se prostě chycá to a to prostě nechutná k pivo. Mně přišlo, že to ještě s tou limetkou vypěnilo, že předtím to mělo aspoň nějakou trošičku bublinky v sobě. Ono pořád vypadá, že to je bublinkaty jak svině, ale toho se napijete a necítíte že jedinou bublinku. Zkrátka jednoduše ne. Korona za mě fakt není dobrá. I když Je tam malinko asi trochu, je to jiný než bez té limetky, teď je to taky nahořklý, asi od ty šlubky, ale chutná to pořád stejně hnusně. Sorry, ale za mě Korona. Za mě je Korona prostě bída a ještě navíc je to drahý jak svině, ani to není v půl litrový flašce, 355 ml. Za mě jedno z nejhorších piv, co si asi můžete kdekoliv koupit, a nevidím jediný důvod, proč by to někdo pil. Prostě mexický pivo. Mexičani mají dobrý burrita, tortily a tak, umějí běhat přes hranice do Ameriky, ale vyrábět piva to jim nejde, bohužel. Takže asi tak, toť můj verdikt, aspoň víte, jak se pije Korona správně, můžete třeba před někým zamachrovat na nějaké ostavě nebo tak. To je tak asi jediný využití, stejně se s toho nakonec všichni pobleu. Ale pokud vám to chutná, samozřejmě, pokud vám to chutná, pijte to, to je na vás. Mně to nechutná a fakt mi to přijde jako velký kentus. Zatím se mějte a u nějakého dalšího, třeba delšího videa, zase zdar. Jo, takže jsem vyhodil 40 Kč za úplnou srajdu, a to ještě bylo heslo, nice.